My jsme se zde sešli na takové malé, ale rozhodně nevýznamné akci, kterou je podpis společného prohlášení starostů k nominaci statku, kterým je krajina pro chov a výcvik ceremoniálních kočárových koní v Podrubech nad Labem. Starostové ve svých obcích, případně městech, ve svých orgánech projednali toto prohlášení, čímž se toto prohlášení stává oficiálním a bude nedílnou součástí tzv. Nominační dokumentace, která k 31. lednu 2018 bude předána na sekretariátu Centra světového dědictví UNESCO. Je to poměrně důležitý dokument z těch zhruba celkem asi 3000 stran nominační dokumentace, a to z toho důvodu, že stejně jako Evropská unie, tak i Centrum světového dědictví UNESCO klade velký význam na to, aby každá takováto záležitost měla podporu místních občanů a samospráv. Takže z mé strany jenom poděkování. Poděkování za podporu, a já bych chtěl zdůraznit, že to není podpora Národnímu řepčinu Kladruby nad Labem, ale je to podpora krajině. A krajině, ve které nepůsobí pouze Národní řepčin Kladruby nad Labem, ale ve které žijí občané zdejší obce a okolních obcí. To znamená, je to krajina, jak říkám, kde působí Národní řepčin, kde žijí občané, to znamená, kde působíme my všichni. A já jsem rád, že taháme, jak jste říkali, do věc za jeden do vás. Takže moc krát děkuju. Nejvýznamnějším koordinátorem těchto činností je Rada památky, kterou zřídilo Ministerstvo kultury a Ministerstvo zemědělství, a jejím předsedou je vicehejtman Pardubického kraje pan Roman Línek, který se významnou měrou podílel na tom, abychom veškeré procedurální kroky k tomu, abychom mohli předat nominační dokumentaci do UNESCO, řídil. Krajská samospráva jednoznačně tenhle proces podporuje a myslím, že i v mé osobě je jasně toto definované, se podílíme na činnosti rady. Místní samosprávy jsou trošku, jakoby řeknu, náročnější roli, protože oni mají své komunální povinnosti. Je tady, jak to říkal pan ředitel, reálný život, protože se stejně jako kdokoliv jinde řeší, jestli se dostanou do školy, jak to bude se silnicema, jak to bude s odpadkama a s jinýma věcmi, které nám připadají, že jsou sekundární, jak přestanou fungovat, tak zjistíme, že jsou to základní věci, na základě kterého jakákoliv vůbec funguje. Ale na té poslední radě, která byla v prosinci, a kdy jsme už měli připomínky vlastně od ICOMOSu, od centrály UNESCO i od Národního památkového ústavu tady České republiky, tak starostové, které přizváváme vždycky na část jednání rady a o činnosti rady jsou informováni, tak vlastně přišli s touto iniciativou. A myslím, že to je výborná synergie, která definuje, že volená samospráva obcí a měst, které jsou bezprostřední okolí nebo ve své působnosti, jsou právě pozitivně konfrontovány s tou kulturní krajinou Řepčína, tak krajská samospráva, jsme na jedné lodi a chceme, aby ten proces zápisu byl úspěšný. Ať už ten zápis bude úspěšný, bude rychlejší, bude pomalejší, bude mít několik kol různých vyjednávání, tak reálným faktem je, že o Řepčín je zájem, že my jsme rádi, že je vyhledávaným místem a že to území na to možná připraveno je, možná tak úplně jako by není. Čili je a obce v nejbližším okolí nebo i Přelouč, tak jsou určitě ti první na ráně. A my jsme jako kraj zadali teda územní rozvojovou studii, teď jsme se domlouvali s krajem února, už by mělo být finále a poslední veřejné projednání, která by měla na pomoci právě zvládat ty věci, které s významem tohoto areálu, který poroste, tak abychom je společně zvládli. A tam ten kraj chce být opravdu taky spojencem a někým, kdo vás nechá na hodičkách, poraďte si s tím a parkujte si, kde chcete, nás to nezajímá. Nás to naopak zajímá. A máme radost z toho, že vlastně až tam bude povezeno s čistopisem, a teď jak byl zámeček jsem byl s panem ministrem kultury novým, určitě si myslím, že ty personální změny nezmění na tom, že 31. ten čistopis bude předán na sekretariát UNESCO do 4 hodin odpoledne, a je velmi významné, že jeho součástí je toto prohlášení starostů obcí a města Přelouč, které jsou vlastně přímo dotčeni, a ta podpora si myslím, že má opravdu velkou váhu, protože nevím o tom, kdybychom stáli na opačných stranách a říkali si, že ne, tak to může být velký handicap. Tak to je velký půst, tak doufám, že nám pomůže. Děkuji za pozornost. Chtěla jsem teda sdělit, že to, že dneska tady podepíšeme takovou záležitost, tak s tím vlastně souhlasí i všichni zastupitelé
obcí, které patří pod Kladruby a samozřejmě Kladrub samotných, takže to je důležitá záležitost, myslím. Potom to, že to dneska budeme také podepisovat, je důležité i z toho hlediska, aby to sloužilo i jako taková ochrana řepčina a koní. A potom on je také zájem i z jiných míst ve světě, která také chovají koně, takže je dobře, že Kladruby už jsou takto připravené a že teda snad to dobře dopadne. No a za třetí, tak to bude sloužit určitě k rozvoji tady naší obce, Řepčína, okolí a samozřejmě také k zachování chovu starokladrubských koní. Já naprosto souhlasím s tím, co zde bylo řečeno. Z naší strany musím říct, že spousta věcí byla vykomunikována. Podařilo se nám najít, jak říkal pan vicehejtman, společnou řeč, společná řešení do budoucna. Takže věřím v to, že pokud se povede, a my se o to samozřejmě jsme rádi, kdyby se to povedlo, tak myslím si, že ta spolupráce bude jen do budoucna dobrá také. Naše zastupitelstvo schválilo podpis tohoto prohlášení ve středu a dnes je mou milou povinností tento akt už jenom učinit. A přeju hlavně, aby se podařilo o to, co je tady žádáno, a myslím si, že to má velký smysl do budoucna. Pro naši kraj, pro naše občany a pro celé okolí i pro Pardubický kraj. Já než se vyjádřit vlastně uspokojeně nebo radost z toho, že jsem vůbec mám tu příležitost být u takto výjimečné záležitosti. Já to skutečně beru jako celá výjimečnou historickou záležitost, protože to je událost, která se skutečně v našem kraji odehrává každoročně. Takže za to jsem hrozně ráda a jsem i ráda, že tady můžu deklarovat veřejný zájem města Přelouče, který byl jednoznačně projeven radou města Přelouče na polní schůzi rady města. Bereme to jako celá prestižní záležitost a věřím, že prohlášení samospráv bude vlastně působím nebo doporučujícím usnesením, ke kterému bude přihlédnout. Hrozně bych si přála určitě my všichni, aby to všechno dobře dopadlo. No, od toho bylo řečeno, dá se říct, z naší strany také zastupitelstvo se sešlo ve středu, jednohlasně odsouhlasilo tento akt, který je pověřil, aby podepsal. Dlouho k tomu, že napovídalo asi myslím hodně, byl bych rád, že ten Řepčín, ta naše krajina, která je opravdu krásná a ten Řepčín stovky let tady tak krásně funguje, aby stovky let tady ještě fungovalo. Zastupitelstvo obce se sešlo v pátek, 5. myslím 1. Také mě pověřilo, abych podepsal toto prohlášení a chtěl bych popřát národnímu Řepčínu, aby to dopadlo velice dobře. Tady házíte lidi, máte docela hezký. Držte nám palce a zachovejte nám přízeň.